myslím, že bych teď mohla jednu jedinou věc. Slečny, holky, řešíte svoje postavy? Jo. Holka, čím více ji řešíš, tím je horší udržet. Všimli jste si, slečny Cindy, to je názorný vzor reklamy na hlad. Dejte ji nažrat. Nejhorší je, že ona papá nepřibere, já se podívám na rohlík a nevlezu do futer. Ale já vždycky říkám, že my korpulentní máme výhody, a to konkrétně dvě. První, v létě děláme stín, a druhá, v zimě hřejeme. Takže pokud chutná, je to v pořádku. Že jo, je to tak? Zelené, počkej, já si tě vycvičím doma, počkej. Hráčka má místo v autě, můžeš jít se mnou.